Tak a nyní dovolte, dámy a pánové, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Lukáš Latinák. Lukáš Latina, který ho jistě všichni dobře znáte, a i v Česku oblíbený herec, který vyhrál asi, já nevím, kolik otů najednou nedávno. Kolik jich bylo? Absolutní oto, herec, čtyři. Kombi. Čtyři. Čtyři otů. Čtyroch otou. Hele, ale to jsou divácké ceny vlastně, že jo? To jsou divácké ceny. No, to tak je to na tom... má svou cenu, ne? To je také příjemné, ano, že a diváci si všimnou, že se tam mocem na té obrazovce. Za prvé, a že docela na darmo. Ne, na darmo a docela dobře, že jo? No, tak ne, tak má, to, má to svou cenu na rozdíl od různých odborných. A když jsem se tak trošku hambil a při tom absolutnom otovi jsem byl už absolutně zaskočený, protože tam byly také dvě relácie, s kterými se jakože dalo rátať, že by to mohlo mít nějakou cenu. To byla Partička, ano. A Profesionály. Jinak vy, Lukáši, hrajete ve všech seriálech víceméně, ne? Co tady jsou, myslím, slovenských. Nie, je to moja meta, ale v některých jsem se objavil. No, no, tak víceméně, jo. Ne? Nebo no. Je nějaký, v kterým nehrajete? Teraz nehrám žádnou. Teď? Teraz nehrám. Ale bylo období, že... Ale je, je to, vysielají se některé, některé se reprízují, čiže... Abyste to na vytvárat... to nějak zanevřel, nebo co? Nie. Ne? Nie, len teď některé se... mali odmlku a tak ďalej. Jo, že to tak vzniklo. Některé pôjdu zase znovu. Některé veci se nám... sa zastavili, ale nie našou vinou, alebo nějak... No ne, ale vím, že Partička dostala o to a hned na to ji zastavili, že jo, vlastně. Ano. To je unika. To má úplně logiku. No. Takou slovenskou, ale... No jo, jo. Když jste vyhráli, tak už nic. No, tak už. A to je jediná se... relácia, která vlastně 3 roky byla na obrazovke a 3 roky dostala cenu. Ano. A oficiálne vyjadrenie bylo, že nás zrušili kvůli tomu, že nie je sledovanosť v premiére. A premiéra bola o 10:30 v sobotu. Keď starí už spia a mladí ještě jsou vonku. Ano. Čiže, keď sa nedá pohnúť. Že namiesto toho, aby oni posunuli vysielací čas, tak im nebo to vyšlo opačně. Možná ho pracně hledali. Jasné. Aby mohli říct, v premiére to nikdo nekouká. No. No ale třeba ty seriály, já nevím, jak to máte tady, ale v Česku to je strašný zápřah učit se ty texty a tak dále. Nevím, jaký tempo je na Slovensku, jestli je stejný. No, některý kolegovia to tak mají. A vy jste to neměl? Já jsem to nemal, lebo keď jsem se pozrel do diára, zjistil jsem, že nemám čas, tak žádnou velkou postavu mi nemohli dať. Jo. Čiže já jsem mal ty menší postavy, tam které... Tam to šlo, jo. Ano, které boli tak do 7-8 strán max. Nenabé, některý herci jsou z toho pak zoufali, už 2 dny předtím sedějí doma a učí se texty, že? No a někdy je to tak, že po představení v noci, lebo ráno točí. No a v rámci divadla, tak vaše hlavní divadlo je Astorka? Divadlo Astorka. To je domovský. Domovské divadlo. A kromě toho máte tady Maringotku? Ano. Teatro Tatro funguje od 91. roku a vzniklo v Poprade, takže pod Tatrami, proto se volá Teatro Tatro, aj keď teraz už má domovské mesto Nitru. No ne, ale to pouliční divadlo to taky pro každýho není. To je docela těžký, že jo? Jak nevedia nás zaradit, to je super. No lebo ne, ale... jsme dostali cenu za nejlepší experiment. Jo. Netušili, že čo jsme zač. Ne, ale pro herce, protože ono to má jinou akustiku, že jo? Je to trošku jiný svět. Jedna jako... verzia je to, že máme tuto Maringotku pojazdnu, která je vlastně položena na autíčku, čiže autíčko kamkoliv přijde, len sa odklopí jedna strana, která už je automaticky pódium pre nás a... Tam se vystupuje. A tam se vystupuje, ale máme ještě aj šapito, čo je tiež ale zvláštní divadelný priestor, který má aj takú inú atmosféru, ano, aj pre nás, aj pre divákov. Mm-hmm. No a vy v tý Maringotce i bydlíte? To sa nedá. V hotelu? A napríklad. Napríklad. Niekedy sa aj prespí pod Maringotkou. No ne, to je strašne kuriózní vec, že si takhle vyrazíte do sveta. Teatrom Tatrom jsme si vyrazili do světa na zimné olympijské hry do Vancouveru, ale to jsme nevyrazili na športové, na športovou olympiádu, ale na kulturnú olympiádu, která byla súčasťou, vlastně se to prekrývalo, byly tam koncerty různé a tak ďalej, a my jsme byli pouličným divadlom, jediným z Evropy, které přišlo, takže za těch 30 dní, co jsme tam byli, jsme odohrali 50 představení a... Wow.
A mali to veľmi krásne vymyslené, pretože teraz je tu nejaká časť publika, ktorá tu bude tráviť s nami celý večer. Ale oni to mali vymyslené tak, že my sme boli na ulici umiestnení napríklad na parkovisku, kde boli také tie zábrany a robili sa tie hadíky pred tými kontrolami, pretože všetkých bolo treba prešacovať a vyliať tekutiny z nich a tak ďalej. Takže my keď sme to hrali o hodinu, už tam bolo úplne iné publikum. A zase sme to hrali o dve hodiny a už tam bolo zase iné publikum. Takže keď skončila olympiáda a vytratili sa všetci, tí športovci a turisti a tak ďalej. Už sme tam zostali len my, domáci Vancouverčania, hej? No, no. Hrať, když sme tady v Tatrách, jezdíte vyližovať? Áno. Jo, vy ste... Áno, ja som veľmi ľahko rozpoznateľný na svahu. Jo. Áno, pretože mám tyrkysové gate, mám tyrkysovú bundu, tyrkysovú baranicu. Uh-huh. Je to mi ako malá. Bezpečnostní barva vlastne. Bezpečnostní barva, áno, takže avatar, viac menej. Aj keď v Rakúsku ma nazvali, neviem prečo, Blue Idiot. Alebo Blau Idiot. Mám takú slabšiu brzdiacu techniku. Jo. Čiže keď idem šusom, ešte je dobre. Keď začnem brzdiť, už je horšie. Jo, ale rád jezdíte nahory. Rád. Jo. A vy jste takový, ale myslím, jak se vždycky čeká od herců, že jsou takový bohemsky, řekl bych, rozvolněný, to by nejste, že ne? Vy jste takový řádný. Teraz už som poriadny, ukľudnený, už je rodinka, už je dvojročný synček, Damian. Takže trošku som sa polepšil, no? Lebo som prestal aj piť. Áno. Takže to je tak spojené. Pardon. S tým. To je taký... zajímavý, že sa tady na to tleská, že jo? Lebo... Buď nemajú všetci ešte odpité, alebo majú iné zábrany, prestať. No, oni sa radujú, že to neštěstí jenom vaše, ako. Áno. No a jak dlho nepijete? Do rok a pol. No a to ešte šance, ne? Šanca je vždy. No ale tak, ako mladší ste... Keď niekto hovorí, že a teraz budeš robiť toto, a ja vravím, že ešte je tu jedna možnosť, že pôjdem spať. Áno. A tá možnosť je tu vždy. Tá je vždycky. Čiže... No ale tak predtým ste mali aksi divočejší období. Divočejší období, ktoré by som tak naznačil takým vtipom. Stretnú sa po liečení už nejakom úspešnom tí abstinenti, neviem, po 15 rokoch napríklad, alebo tak, zase v tej liečebni, pretože tá doktorka si ich zvolá, majú znovu ako keby tú seansu, už sa nepredstavujú, už sa poznajú. A hovorím, no tak ako teda polepšili ste sa? Je to lepšie v tom živote? Cítite nejakú zmenu a tak? Áno, už je to lepšie. V podstate aj žena sa so mnou začala zhovárať. Už ma aj pustila do spálne. Čiže už spávame normálne v posteli spolu. Takže je to vlastne super. A vy ako? Vy tiež vyzeráte takže vyhladený, krásny. No, tak ja tiež dobre, už v podstate aj nejaký... Aj v robote už si ma tak vážia. Možno, že bude nejaký kariérny postup. Takže super, no. No a ako, viete si spomenúť na tie časy, keď ste ešte pili? Jaj, keď sme pili! Taxíkom na Balaton! No ale vlastně partička vznikla z takového vašeho kamarádského seskupení, že jste si tak jaksi improvizovali a vlastně pak na to došlo, že se z toho ten formát vytvořil. Najskôr v divadle Astorka jsme to robili původně úplně prvá, jako keby improvizované naše také chcenie sa naplnilo v Pezinku pri otvorení takej malej čitárne spojenej s knižnicou a čajovňou. A my sme si to tak chceli vyskúšať, ako to robil Kaiser s Lábusom, a ako to mali Marek Eben. A je to taký adrenalín pre herca, že teraz niečo vymyslieť, no a že nejakú tému. Tak sme to tak robili, že diváci pri príchode už písali témy, buď tam bolo slovo, alebo veta, alebo čokoľvek. A my sme vlastne si zavolali nejakého hudobného hostia, ktorý nám potom vyplňal ten čas, kým my sme sa chceli pripraviť, hej. No, niekedy sme niečo vymysleli, niekedy nič.
Čiže jsme se tak... No ale tak si říkám, jestli byste zase neměli začít něco. Asi... prezradím něco nové, ale my už také něco robíme. Jo. Už jsme dokonca mali také akože zkušobné představenia. Aha. A bude to taký mix, improvizované to bude, ale je to mix medzi něco mezi priateľmi alebo susedmi a partičkou, protože jsou a dokonca aj publikum už bude aktivné, čiže môžu hlasovať. No ale tak vy až to celý dáte dohromady, tak ona by to pak mohla udělat televize, ta to dá v sobotu v 11. Takže dostanete o tu a pak zase můžete vymýšlet něco dalšího. To oni s váma neprobírají trošku? Tak předpokládáme, že... Ako, viem, že to je už na dobré cestě, aj by to nějaká televize mala vzít pod ochranné křídla a teda... No, ty televize nevědí zase, kdo vezme je pod ochranný křídla, že? Toto je někdy ten problém, to tady je takový jako nepříjemný, že se vymění celý vedení té televize vždycky. A... Tak nepříjemné. Vlastně my tu můžeme hovorit, co chceme, ne? To ano, se tady jo. No, tak čo já se tu oštěpkujem. Tady ano. Je mimo jiné, to se vždycky ptají mě, a to já se teda rád zeptám vás. Myslíte si, že je rozdíl mezi Slovákama a Čechama, pokud jde o humor? O humor? No, jako myslím u publika, že jo? No, ano. Jo? A jaký myslíte? Slovenský humor je taký, jako by som povedal, alebo mám taký pocit, taký otvorenější, priamejší, alebo taký ráznější. Mm-hmm. Je potom iná kategória tých humorov, hej, nedá sa jo, to kategorizovať jasný. Všetko do jednej škatulky. A ten český divák je taký vďačnejší, ako keby, že Slováci prídu, sadnú si, no, zabavte ma, hej. O, bola, ty si myslíš, že si smiešný? No. Za toto som vyhodil peniaze. To je zajímavé, já mám ten dojem z českého diváka. A Češi mám pocit, že to tak... Právě ten pocit, že viac tam funguje ta kultura, aj... Já mám teda vyzkoušený, aspoň moje zkušenost, že Slováci se možná někdy míň smějou, ale víc tleskají. Tak toto jsem nemeral. Češi skoro nikdy netleskají, to je unavuje. Ale někdy se víc smějou. Nebo smějou se někde jinde než Slováci, trošku, mírně. Ale Slováci mě přijdou, že víc tleskají, že jsou právě takový úctivější. Takhle, tuhle verzi říkám na Slovensku. V Praze se za to úctivě omluvím a uvedu to na pravou míru. Lukáš Latinák.